Takže dámy a pánové, zrcadlo fluorescenčních detektorů Pierre Auger z Olomouce, darováno z dnešní hvězdárně. Tadá! A i přes vliv tohle skla, když se na něho podíváte, samozřejmě to sklo to utlumuje. Ale pointa je, že složení té vrstvy není odlišný oproti tomu, co znáte z koupelny. Protože v koupelně máte sklo a máte hliníkovou odraznou plochu, jako hliníkový odraz. Ale vy, když se vidíte, tak abyste se viděli, abyste viděli svou tvář, tak foton dopadne na vaši tvář. Musí doletět do zrcadla a projde sklem, odraznou plochou a znovu sklem do vašeho oka. Takže vlastně má dvakrát šanci se utlumit. A navíc to sklo je vlastně drsný, jak jsem řekl, proti tomu, co máme tady. Ono to rozpílí. Kdyby tady nebyla ta, ale ochranná záležitost, ale ono to jde vidět přes ní, tak vy se vidíte vyloženě ještě výrazně než v tom zrcadle koupelnovém. Ale tuhletu příležitost můžete dostat třeba, když pojedete do Olomouce na nějaký den otevřít dveří, kde už máme jako fakt očapaný od dětí kus, kde to prostě už nemusíme nic schovávat, to už to zrcadlo skončilo. A tam ten obraz bude vidět ostřeji. Tady to vidíte relativně také ostřeji, jenom trošku s tím odrazem, ale je to sférické zrcadlo, takže se takhle pěkně zvětšujete. Že jako půjdete dozadu až po křivosti. Takže tohle je segment jednoho zrcadla, je to vyloženě jako projektový kus, není to žádné jako tady, že jsme to udělali jako ze srandy pro turisty, ale tenhle ten kus v podstatě neprošel, má nějaký drobný někdy vadičky, úplně jako na malé úrovni, a nebo prošel, ale už nebylo potřeba. Ty zrcadla už tam jsou, takže my těch zrcadel máme celkem dost, takže FDčko pro Argentinu. A kdybyste chtěli vidět všechny, tak musíte do Argentiny. No. Když vás tam možná by vás pustili, je tam i návštěvnické centrum. Ale výhoda, máte možnost ho vidět vlastně v Prostějově, nyní zde a v Valmezu, myslím. A možná v Praze bude někde.